Ahoj děti, jsme na straně označené H3 a pouštíme se do čtvrtého cvičení. Tento typ cvičení již delší dobu zvládáte samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, no a porovnáme. Tak, dejte se do práce. Tak máte hotovo. Tady musím přečíst zadání, jinak bych nevěděl, co mám dělat. Nakresli chatu. Chatu. Tak to je takové malé stavení. Takže takhle. Může mít třeba jenom jedno okno. Určitě musí mít dveře. Může být dřevěné, roubené, taková roubená chata. Nebo někdo běže chalupa. To je nádhera. Takže takhle jsou ty jednotlivé klády. No a bez střechy. aby bylo špatné. A komín, aby se tam dalo zatopit. Tak a taková chata bude někde na venkově. Nejlépe, kdyby stála někde poblíž nějakého lesa. Tak. Takže tohle je víceméně můj obrázek, který představuje chatu. No a vaše? No, to bude určitě ta vaše chata. Tohle to je nějaká vymyšlená. Tak fajn, zvládli jsme nakreslení chaty.